Já doporučuji studentům a lidem, který ta věda zajímá, tak ať se podívají, jak je vlastně intelektuálně ten článek vystavěný. Jestli je vystavěný jako řetězec prostě událostí, který ty autory popoháněl k tomu výsledku a že našli A, a když našli A, tak si říkali, že by třeba jako bylo zajímavé, kdyby pravda byla i B, a takže hledali důkazy pro B, našli důkazy pro B a dostali se k tomu k C. Jo. A pokud tam chybí jakýkoliv pokus si to vyvrátit, jo, nějaký jako experiment, který by skutečně se snažil naopak si vyvrátit tu myšlenku a to tvrzení. Tak pokud tam něco takového chybí, tak člověk musí být opatrný, když prostě tyhle ty výsledky potom chce třeba použít pro vlastní výzkum, protože tam prostě chybí ta intelektuální snaha jako dobrat se toho, co je jako to objektivní poznání, a spíš je to takový to hromadění faktů a informací, který podporují nějaké tvrzení. Jo? To je jako, a to už je v podstatě se to blíží nějaký pseudovědě. Dnešním hostem v rozhovoru je molekulární biolog Petr Svoboda. Ahoj. Ahoj. Naším dnešním tématem je vědecká etika. A já bych tedy začala takovou hodně širokou otázkou. Co je tedy správné nebo morální ve vědě? Jo, to je hrozně těžká otázka, zároveň jednoduchá. Prostě morálně správný je prezentovat výsledky a data objektivně a zároveň vlastně prezentovat svoje výsledky a nepřivlastňovat si výsledky nebo myšlenky cizích lidí a vydávat je za svý. To jsou tak jako hlavní etické problémy, které souvisí s vědeckou komunikací, a potom ve vědě je řada i dalších problémů, které se týkají třeba práce v týmech a v laboratořích a chování prostě mezi sebou. Ale to jsou taky jako obecnější problémy, které se objevují prostě v řadě jiných povolání, kde pracují týmy. Já bych se vrátil spíš k tomu, k té komunikaci nebo k té vědě, protože tam jako jsou tři takové hlavní témata, okruhy a zároveň takový hrdelní zločiny vědy, kdy nebo který je důležitý prostě dokola zdůrazňovat ať už studentům nebo kolegům, a to je, že vlastně ty hlavní zločiny vědy jsou buď plagiátorství, což je to přivlastňování vlastně cizích výsledků nebo myšlenek a vydávání za svý, a potom je to manipulace, vlastně zkreslování výsledků, a ta má dvě úrovně. Jedna je falzifikace, což je vlastně ne úplně falšování výsledků, ale prezentování jenom části výsledků a zkreslování interpretace vlastně toho, co se stalo. A úplně nejhorší akademický zločin je potom fabrikace, což je vyloženě vyrábění výsledků experimentů, které se nestaly. Takže když prostě nějaký vědec si vybere ze svých výsledků ty, který se mu líbí, a jako nepřizná a zapomene na ty, který nevyšly, a z těch, který se mu líbí, vytvoří nějakou falešný model, tak to je falzifikace. A když si ty data úplně vycucá z prstu, tak to je fabrikace. Takže to jsou tři takový hlavní problémy vědy, a to jsou ty věci, které jsou neetické. Vlastně, jo. Takže etické je být objektivní prostě a snažit se maximálně přiblížit prostě kritickému poznání a nějaké hypotetické pravdě, ke které se můžeme přiblížit, ale nemůžeme ji úplně jako dosáhnout. No a když se teda jenom ještě zeptám k tomuto, ty jsi říkala, že je to strašně jednoduché, prostě reportujte, co se vám vyjde a podobně, prostě nevymýšlíte si, nekopírujte a tak dále. Proč se to teda ale děje? A je to, není to jako zase jako extrémně málo časté? Prostě děje se to? Děje se to, člověk na to čas od času někde narazí, prostě jako ano, je to, jsme lidi a vědu dělají lidi prostě se všemi cnostmi a necnostmi, takže můžete lidem říkat, že prostě se lhálce nemá, a to se prostě lidi učí už ve školce. A v té vědě prostě se taky lhát nemá, a když ve vědě někdo lže, tak prostě by tu vědu dělat neměl, protože potom nemá smysl jako tu vědu dělat, když nad každým výsledkem bychom spekulovali, jestli to je pravda, jestli se to náhodou prostě ten dotyčný nevymyslel.
No, a ten, no a ten důvod, proč ty lidi lžou teda, jo, ten, tam, věda je velmi stresující prostředí a vlastně fungovat ve vědě znamená pracovat pod tlakem a vlastně uspět ve vědě znamená uspět v konkurenci prostě spoustě dalších lidí. Ta věda je svým způsobem taková jako pyramidová hra, kde prostě na spodu té pyramidy je obrovské množství magisterských a PhD studentů a prostě jak se potom postupuje přes doktorát, přes postdoka a na vedoucího skupiny a prostě nějakého seniorního vědce, tak ty lidi z toho odpadávají, takže prostě to je taková jako kariérní pyramida. A lidi mají ambice různé a někteří prostě selžou v tom momentu, kdy v rámci kariéry nebo v zájmu kariéry a svých nějakých výhod nebo výsledků, které jim přinesou prostě postup na tom kariérním žebříčku, tak se zlomí prostě a zalžou nebo si vymyslí výsledky nebo prostě si vypůjčí cizí práci, prostě protože ten způsob, jak třeba je věda hodnocená, tak prostě takovýhle chování a jednání jim přinese nějakou výhodu. Takže ty si myslíš, že to je i tím, že vlastně myslíš tím, že je hodnocená tím, že prostě musíš publikovat, musíš mít výsledky a díky tomu vlastně budeš dostat třeba ty granty nebo nějakou podporu, tak z toho důvodu je to i další motivace k tomu, že když jim to jaksi nevychází, tak hold prostě se snaží to nějakým způsobem pozměnit, aby teda nějaký výsledky měli. Já nevím, jestli bych to takhle jako příčně spojil, protože prostě navzdory jako tomu systému, tak věřím, že je v něm spousta lidí, kteří prostě nelžou. A myslím si, že to je víc kombinace, že prostě je to to, co člověk viděl, jak byl vychovaný, jaký ho měl mentora, prostě to a vlastně způsoby a vzorce chování, který přijal během té kariérní přípravy doma plus osobnost. A tohle to je potom zkombinovaný vlastně s tím kompetitivním prostředím, ve kterým se ty lidi snaží jako uspět. Takže ty podmínky, ty řekněme selekční podmínky nebo ten selekční tlak té vědy se na tom podepisuje, ale nakonec je to rozhodnutí každého jednotlivce, takže bych se jako úplně zase nevymlouval, že ta příčina je prostě v tom systému. To podvádění je prostě adaptace na ten systém, ale každý si může zvolit. Mm-hmm. Prostě se touhle cestou vydá. A jsme u té morálky. Ano. A každý má tu volbu. A s tím, že ve vědě by historicky platilo, že kdo se prostě touhletou cestou vydá a přijde se na to, tak z té vědy musí vypadnout. No, to je byl takový jako v té západní akademické kultuře. Tohle je takový jako převládající jako řekněme kánon nebo dojem z toho, že kdo prostě takhle se eticky prohřeší, tak by tu vědu dělat neměl. Nicméně zároveň existují i několik případů, kdy prostě lidi, kteří podváděli, tak si ty pozice nějakým způsobem udrželi nebo prostě se v té vědě udrželi, že sice třeba jako lidi s nima nemluvějí, nezvou je na konference a tak, ale mají pořád vlastní skupinu a mají pořád vlastní výzkum, rozpočet prostě a univerzita se jich nezbavila. Jo? Mm-hmm. To se někdy stane taky, nicméně je zároveň jako spousta jiných případů, kdy prostě dotyčný jako podvedl a univerzita s ním ten kontrakt jako zrušila. A na těch nižších úrovních, řekněme, kariérních u PhD studentů a u pouzdoku, tam že je to bylo dost jednodušší vlastně jim tu kariéru ukončit, protože tam má jako nadřízenýho a ten nadřízený jako bude ještě navíc třeba naštvaný, protože jako ohrožují jeho kariéru, takže se s nima rozloučí. Potom problém je s těma seniorníma vědcema, protože vlastně nad nima jako není nějaká jako španělská inkvizice, která prostě tyhle ty případy řeší. Jen se každý ten případ vlastně řeší ad hoc, jak to přijde na který tý instituci a řeší se to individuálně a není na to jako systém. Jsou jako nějaký jako
obecný postupy, ale každý to konkrétní řešení se potom vlastně odvíjí od každé té konkrétní situace. Takže se může stát, že někdy může mít univerzita prostě extrémní zájem na tom si dotyčného udržet, protože prostě přesto, že se prohřešil, tak ty výhody nebo ty přínosy pro tu univerzitu jako z cynického pohledu těch univerzitních jako manažerů jako převážej, že mu dají nějakou šanci, aby se udržel. Jo? A v řadě jiných případů prostě ty univerzitní hodnostáři nechtějí prostě někoho takového mít, protože by to poškodilo reputaci. A řada jako těch případů a problémů se řeší jako nenápadně relativně, že prostě ten člověk jako ukončí ten kontrakt a řeknu mu, že prostě bylo by lepší, kdyby tady nebyl nebo tady nebyla a ten člověk jako se zbalí a jde někam jinam. Jo? A protože ty instituce taky nechtějí, jako aby to, se to objevovalo na prvních stránkách novin prostě a rozebíralo se to dokola. Takže jako často se to řeší jako relativně nenápadně ten člověk, když je přichycený, přistižený, že podváděl, tak prostě rezignuje na tu funkci a zkusí prostě to restartovat někde jinde. No to je třeba, když jsem byla na přednášce profesora Slavíčka, tak on to hodně vtipně a cynicky popsal. Pokud už chcete podvádět, tak se buďte jistí, že už jste hodně vysoko v kariérním žebříčku, protože budete menší šanci spadnout. Já se s Petrem znám, on má jako, jako velmi vtipnou, jako hodně cynickou jako ano, přednášku. Ano. Přednášku, ano, jako čím jako těžší jako váha, tím je jako těžší jako toho člověka jako to morální pochybení jako donutit přiznat a vyrovnat se s tím tak, jak by se očekávalo jako i na jiných úrovních prostě toho kariérního žebříčku, ale tak jako třeba v případě největší vlastně českou aferou byl případ Karla Bezoušky a ten vlastně rezignoval, ten to jako uznal, že prostě a vlastně to dospělo do stavu, kdy už tý vědě jako nemá co dělat a zabalil to a odešel. No, ale pak jsou případy, v Brně se před x lety prostě stal případ, kdy dotyčný jako sfalšoval a papery jako způsobem, že vlastně si vepsal do PDF jako dokumentu svoje jméno mezi autory. Jo? Wow. V 90. letech prostě bylo povinný, když se a podávali žádosti o granty, tak doložit jako kvalifikaci svýma článkama. A pan doktor Benadík jako tehdy prostě vzal jako PDF dokument někoho cizího a jako vlepil si tam jako jméno, jo, mezi ty autory. A všiml si toho někdo z oponentů toho grantu, že jo, takže mu jako zatrhli, že jo, žádosti o granty, prostě zařízli ho finančně jako provozně mu ten výzkum, že prostě nemá 5 let nárok na to vůbec žádat o grant. A Masarykova univerzita se taky, že ho naštvala strašně, takže ho vyhodili. Mm-hmm. A to je jako problém českých institucí a institucí obecně, že prostě i při takovémhle jako etickém prohřešku, že ten člověk jako vlastně provedl kariérní sebevraždu, jako znectil sebe, znectil tu instituci, tak ta instituce jako často jako toho člověka nevyhodí správně. Takže samozřejmě doktor Benadík se soudil a ten soud vyhrál a musela mu univerzita ještě doplatit jako ušlou mzdu potom, jo. Než se ho jako zbavili jako legálně správně. Jo. Takže, co tam na tom bylo nesprávné? On se prostě prohřešil. On se prohřešil, ale prostě ta procedura, jak se někdo vyhodí jako s institucem, musí mít nějaké náležitosti. Zajímavé. A prostě pokud jako dojde k hrubému porušení, prostě a ty instituce prostě velmi často rychlejš jednají, než jako to ty jejich právníci jako stihnou pohlídat a často se tam prostě objeví nějaký problém. Jo. A tohle je jako poměrně složitá věc, takže jako je jednodušší, když ty lidi jako sami uznají a sami odstoupí, protože pracovně právně to řešit není nakonec jako vůbec jednoduchý v tom legislativním prostředí, který tady máme. Takže nakonec se ho zbavili, že to jsou 90, to bylo někdy v roce 95 nebo 6, tak někdy.
No ale takže ty na těch vyšších pozicích prostě, když se někdo drží zuby nechty využije prostě všemožných způsobů, vlastně ten případ jako spochybnit a vlastně vyvlít se z toho, že to pochybení bylo úmyslný, že to bylo prostě pokus o podvod, že to nebyla chyba, omyl a tak, tak jako a nakonec a v těch jako high profile jako případech to může být jako hodně složitý. Ten Karel Bezouška vlastně potřeba jako na něm ocenit, že to teda jako uznal, že prostě nemá vůbec smysl, aby v té vědě dál takhle fungoval jako a skončil. Je to zajímavé, že vlastně my oceňujeme člověka, který udělal velkou chybu, oceňujeme za to, že vlastně ji dokázal přiznat. Jo? To je něco tak, co by mělo být jakože normalita, což ale vidíme i v jiných oblastech, třeba politiky a podobně, kde už si to vlastně jako normalita nebere. A jako důležité, že vlastně prostě tohle se stane součástí té kultury, že prostě takovýhle jako akademický hrdelní zločin prostě tak jako za akademický hrdelní zločin jako následuje jako akademická poprava nebo smrt. Jo, prostě to je přitom zase že jo, ty míry provinění potom jsou různý, proto jsou důležitý ty komise, které potom vlastně to posuzují, protože někde prostě se chyba stát může, člověk může něco přehlídnout, zapomene citaci, jako tam to je jako jedna věc, druhá je, když prostě překopíruje celou stránku jako z cizí disertace nebo jo, z cizí diplomky, tak to je jako jiná věc, jo. To zhodnocení toho by měla provést prostě nějaká komise, která bude mít informace. A to jako a v těch případech, které proběhly vlastně v Čechách, ta aféra Karla Bezoušky, tak ta byla vlastně úplně první taková velká, kterou řešili etický komise, a tam jako si myslím, že to bylo poprvé, kdy vlastně se to udělalo, myslím si, dobře a tak, jak by se to dělat mělo. A pak měl vlastně problém pro rektor Karlovy univerzity Kovář vlastně s překladem cizí knihy, kterou vydával nebo vydal jako svoji knihu, ale ta podobnost s tím překladem, a tam už to bylo jako trošku v té šedivější zóně, protože to nebylo jako jenom převzatý, tam byl mezi tím překlad z té angličtiny, který byl ale jako bližší tomu originálu, než by se slušelo prostě na vlastně autorskou nebo unikátní prostě knihu na to téma. Že? A tam si myslím, že to proběhlo tak, jako by člověk očekával v akademických kruzích, že pan prorektor prostě nakonec odstoupil, vyšetřila to, nebo do vyšetření případu etická komise to prošetřila, pan rektor se pokusil jako situaci zachránit tím, že si vyžádal dva jako pozitivní posudky ve prospěch pana prorektora, což ho nakrklo tu etickou komisi, která si do toho zase nenechala mluvit. A nakonec to uzavřela s tím, že prostě ta míra toho provinění je taková, že to prostě lze považovat za plagiát. No. A vlastně a kdokoliv zvenku jiný tyhle ty případy vidí, tak prostě by měl vydržet a být trpělivý a počkat, než ta etická komise prostě vydá nějaký závěr, protože ta etická komise anebo jakákoliv komise, která to řeší, tak má prostě víc informací než kdokoliv jiný, má možnost vlastně konfrontovat dotyčného, nechat si to vysvětlit a komunikovat, zatímco prostě tak jako ta aféra třeba teď u rektora Adama, už nerektora, začala, tak vlastně to bylo podezření na serveru, kam se dávají podezření prostě z technických manipulací. Někdy jsou větší, někdy jsou menší, a nicméně je vždycky potřeba prostě počkat, až se to prošetří a vydá se nějaký verdikt, i když třeba na první pohled jako některé ty případy jsou úplně jasný. Jo, já jsem se chtěla zeptat k té etické komisi. Ta etická komise, to je nějaká dlouhodobě udržovaná komise, nebo ta se stanovuje ve chvíli, kdy se právě nějaký takový prohřešek třeba projeví? No, záleží na instituci. Jsou instituce, které mají vlastně, třeba Akademie věd má nějakou jako etickou komisi, která prostě by měla řešit etické věci, ale ta etická komise funguje jenom v případě, kdy ten problém přesáhne prostě nějakou hranici těch jednotlivých institucí.
a ty instituce si s tím sami nedokážou poradit, tak se to postoupí na tu vyšší. Jako jo. To je taková jako, trošku jako inkvizice, ale taková jako dost bezzuba. A na těch jednotlivých institucích můžou mít nějakého jako ethical officer pozici prostě, nebo někoho, kdo na to dbá, anebo nemají vůbec nikoho. A prostě tyhle ty situace se řeší tak, jak to přijde prostě podle toho, co se objeví, jo. Že není prostě žádná jako určená etická komise, ale ve chvíli, kdy se objeví problém, tak se řeší, ano, tohle to prostě musí vyřešit někdo nezávislý, uděláme teda na to etickou komisi, kdo by v ní měl být, proč by v ní měl být a co bude mít ta komise prostě za úkol prostě řešit. Jo? Takže řekněme, že se objeví prostě podezření, že někde v nějaký publikaci se objevily sfalšované obrázky a dozví se to ředitel, nebo dozví se to rada instituce, nebo se to dozví děkan, tak prostě děkan ze své pozice zřídí si jako svoji poradní prostě komisi, nebo rada jako doporučí řediteli zřídit komisi a doporučí prostě, aby tam byli odborníci mimo, lidi, kteří vlastně nemají nic společného prostě pracovně, právně, jako historicky s tím problémem a je nějaká záruka, že třeba budou objektivní, například jako už pracovali v nějakých takových etických komisích nebo mají jako kredit a reputaci prostě v tom oboru a jsou známi, že prostě jsou to důvěryhodní lidi, kteří na tom nebudou hledat osobní zájem, ale pokusí se prostě to objektivně vyřešit. A pak se zadá, vlastně pak se řeší, co ta komise bude řešit, jestli má prostě určit, jestli došlo k tomuhle nebo tomuhle provinění. A takže ta komise dostane nějaké zadání od toho, kdo ji zřídí, od ředitele ústavu, od rady instituce, od, já nevím, akademie. Jo, ale vlastně se to zřídí vždycky, ve chvíli, kdy je problém, tak se jako prostě řešení zřídí prostě nějaká takováhle komise a ta to vyřeší a zřídí někdo, kdo prostě je v tom instituciálně prostě namočený a potřebuje to institucionálně vyřešit. Jo? Takže prostě v tom Brně, že to byl CEJTEC, což je konzorcium místních univerzit a akademických institucí, takže tam prostě vlastně rektorka tehdejší Mendelovy univerzity pověřila vědeckého ředitele a vlastně CEJTECu, aby tu komisi sestavil a zjistil prostě, jestli tam došlo nebo nedošlo v těch paperech pochybení. Mm-hmm. A on měl zadání, že měl zjistit, jestli tam došlo nebo nedošlo k pochybení a jakýmu, ale vlastně už neměl mandát a nebylo cílem té komise vyřešit, kdo co všechno vlastně kde udělal, a kdo vlastně ve skutečnosti podváděl. Ten výstup té komise je, že v těch článcích jsou prostě pochybení a jsou tam fabrikace a že ty články by měly být stažený, ale tahle komise neměla zadání a neřešila vlastně, kdo je přímo vinen tou konkrétní manipulací. Dobře, tady mě napadá, ty jsi tam ještě zmínil jednu věc, že prostě, nebo spíš to asi se zeptám trošku opisně. Když ty máš samotné podezření, že čteš si prostě nějaký článek a teď najednou máš pocit, že jsi třeba podobné výsledky někde viděl. Prostě bude tam nějaká, máš pocit, že prostě ten graf jako kdyby už někde byl a je úplně stejný a prostě se opakuje a úplně v jiné práci. Co ty jako člověk, který tohleto zjistí, co jakoby první uděláš, když tohleto podezření máš? Jako, kdyby se to týkalo mě, tak já bych se zeptal jako kolegy nějakého nebo kolegyně, jestli prostě to vidějí taky. Jo, a pak bych teda to řešil dál podle toho, co by to bylo za věc nebo za problém. Jo, podle toho nejjednodušší dneska v podstatě je ten problém vzít a postnout ho na ten server PubPeer. Protože tam to člověk může udělat anonymně. Tam nemusí, nepotřebuje, protože já chápu, že třeba když přijde PhD student na to, že vlastně v laborce jeho šéfa třeba jako je nějaký jako problém, tak se může třeba bát jako toho šéfa konfrontovat nebo jako to řešit.
v publikovaných prostě článcích tyhle ty podezření, které jsou, vyplývají třeba z té analýzy obrazu, nebo jsou tam prostě nějaké takovéhle problémy, tak je možný prostě to dát anonymně na ten papír a ten papír by, když se tam objeví vlastně ten komentář k tomu článku nebo potenciálnímu problému, tak ten papír vlastně pošle informace nebo pošle e-mail těm autorům, že to na tom papíru mají, jestli by se k tomu mohli vyjádřit. Jo? Takže člověk jako může anonymně konfrontovat skrz ten papír ty autory s tímhle. A alternativou je prostě, pokud je to závažnější provinění, tak prostě to konzultovat s třeba nadřízeným, to záleží opravdu na situaci, jo, prostě někdy já si dokážu představit, že bych konfrontoval prostě někoho klidně napřímo, jo, prostě jak je tohle možný, prostě řekl bych, jako, prostě jestli to je jako to, co si myslím, tak ten paper by měl být stažený, jako. A pak si ty lidi můžou vybrat, jako jestli to chtějí jako stáhnout potichu, A napíšou, že prostě objevili jako nekonzistenci nebo prostě problém a z tohohle důvodu prostě nejsou schopní to dohledat nebo zjistit. To už jako většinou, ty tam se píšou různý pohádky, ale prostě ten článek z té vědecké literatury zmizí, jako to je první jako důležitá věc. A potom prostě to by si měl každý řešit sám a jako se svým svědomím a ve své skupině, prostě jak tu vědu dělá, protože tohle by měla být součást akademické kultury, to nepodvádění prostě a být prostě pečlivý na ty data a velmi kritický a neskoušet podvádět nikdo z nás, jako co děláme vědu, tak jako netoužíme potom jako být policajti a dívat se na všechny výsledky, jako kdyby to byly podvody prostě a řešit a honit lidi, kteří jako tohleto podvádění třeba i dělají, tak a to není jako něco příjemného, jako někoho jako obvinit nebo mu říct, jako, že to vypadá, že tam jako je nějaký podvod. Jo. Takže různě Ty jednotlivý případy se jako vždycky dopadnou nějak jako individuálně. Jo? Někdy to proběhne potichu, někdy to proběhne s virválem, někde to zametou pod koberec, ale to prostě nemůže člověk jako uhlídat a jako kontrolovat všechno, jak říkám. Prostě my nemáme inkvizici, nemáme žádného jako inkvizitora, kterýmu by se dalo zavolat. Prostě a ta španělská inkvizice by prostě někam přilítla jako a tam jako to srovnala prostě a vyřešila jako všechno. Jo. Prostě věda nemá takovouhle policii a mělo by to fungovat jako vlastně kultura a komunita nebo kmen, prostě, který tyhle pravidla ctí a ten, kdo je nectí, tak z toho kmene bude vyšouknutý nebo ostrakizovaný a prostě nebude moc jako se účastnit jako toho života, toho kmene. No a to mě teda přivádí k té věci, jako samozřejmě, tohle to by měla být jakoby výchozí pozice, jo? A ty jsi na začátku zmiňoval, když to takhle zase jenom trošku zopakuju, ty jsi zmiňoval, že ty podvody si tady dělit do takových jakoby asi tří bodů, a to je teda falzifikace, fabrikace a plagiátorství. Ano, ano. No a teďka je jasné, fabrikace, úplné vymyšlení výsledku je prostě úplně jakože to nejhorší a to samozřejmě je absolutní podvod asi už na první dobrou. Každý vědec vychází z literatury nebo z článku někoho dalšího. Samozřejmě, když si neokopíruje, ale když je vlastně čerpá, ať už ty znalosti, nějaký prostě výsledky z té práce, tak prakticky musí ocitovat, ale hodně často se stane, že prostě část třeba jakoby napíše stejným způsobem, ocituje to sice a podobně. A teďka člověk, který bude extrémně poctivý a fakt půjde do toho, jakoby fakt do absolutního extrému, tak bude mít strach z toho, že prostě to vzal sice z jiné práce, ocitoval, ale jestli to třeba nebude bráno zase za to, že to okopíroval ve smyslu plagiátorství. To znamená, kde je hranice právě toho copycatu a kde ne? To je asi i trošku oborová záležitost, protože něco jiného jsou sociální vědy a něco jiného jsou prostě exaktní vědy, kde prostě ta věc, to pozorování nebo ta interpretace nejde popsat jako 30 různými způsoby a často ti autoři formulují ten závěr způsobem,
že to nejde jako vlastně ani jinak přeformulovat. Jo? A prostě nějaký výsledek je přesně specificky naformulovaný těmi autory, takže se musí uvádět jako citace. A potom ono se to liší, že o sociálních vědách se tyhle ty přímý, konkrétní, přesný citace, co ten autor napsal, tak se musí dávat do úvozovek, zatímco v přírodních vědách, v molekulární biologii, mě nevadí, jako vlastně, když je celá ta věta jako tak úplně identická, tak jak je v tom originálním paperu a je tam s citací k tomu originálnímu paperu, tak mě to nevadí. Jako já tohle nepovažuji za problém, protože velmi často vlastně ta přesná formulace toho závěru je klíčová a není snadný jako do toho zasáhnout. A když je tam ta citace, tak to jako já to za problém nepovažuji. Jo. A já považuji za problém, když prostě potom třeba někdo dělá jako souhrnný článek nebo dělá úvod, já nevím, do diplomky nebo do disertace a z nějakého jiného souhrnného článku si vezme jako větší kus textu, který je jako doslova nebo tam jako upraví pár slov. Když si to sám poskládá z těch originálních prostě prací, a jsou tam věty, které jsou doslova stejné jako v těch jednotlivých pracích, ale člověk vidí, že prostě odstavec je z pěti vět a každá je prostě odkazuje na jinou práci a je tam citace, tak jako s tímhle ten problém já nemám. Tohle to jako já prakticky neřeším. A taky neřeším jako takzvaný autoplagiátorství. A kde prostě člověk, když píše jako už 50. článek na jedno téma a píše tam ten úvod, tak prostě jsou věty, které já používám jako furt dokola a máme jako v těch úvodech prostě skoro ve všech paperech nějak, jako je to, jsou tam maličké odlišnosti. Tohle to já za problém nepovažuji. Autoplagiátorství já považuji za problém v případě, kdy člověk se opravdu snaží získat jako dvakrát kredit za jednu práci. Jo? To znamená, pokud mám odborný článek, kde je prostě velmi podobný úvod nebo odstavec z úvodu, který se podobá jiným článkům, ale ty výsledky a diskuze a všechno ostatní je originální a to je ta jako nová originální část, tak jako tohle to si myslím, že jako je přesně ten jako případ, kdy už jako se to blíží spíš nějakému fundamentalismu než jako vědecké etice. Na druhou stranu problém je, když člověk jako píše seminární práci a napíše seminární práci prostě v jednom kurzu a odevzdá ji, dostane za ní kredit a pak je jiný kurz a teď už má tu seminární práci napsanou jako a chtěl by jako a vlastně, jo, tak tohle je problém, protože to je dvakrát jako kredit za stejnou práci, jo. Takže jako tam bych doporučil prostě to napsat znova, nebo to prostě zkusit to napsat znova. Navíc studenti prostě nemají zkušenosti a píšou špatně, takže jakýkoliv psaní je prostě dobrý. A čím víc jako toho napíšou, tím jako, líp budou v budoucnosti psát. Jo. Ale to plagiátorství právě z těchto těch důvodů má ty úplně jasný případy, jako prostě jsou ty diplomové práce některých politiků, kde je 20 stránek identického textu a jsou tady tam změněných 5 slov a je to prostě celá stránka textu, která je identická stránce textu někde jinde, tak to je prostě vadný. Mm-hmm. No? A to je problém. Potom, když se vezme prostě nějaká disertace a prožene se tím softwarem, že jo, který porovnává tu identitu, tak se to různě jako barevně označí a ukáže se, že prostě 30% třeba té diplomky nebo disertace je identický jiným textům, ale když se na to člověk podívá přesně a podrobně, tak zjistí, že to nejsou jednolitý kusy, ale jsou to prostě jednotlivý věty a slovní obraty, které jsou ocitované, tak to jako za problém nepovažuju. No, takže toto rozpětí je poměrně široký a důležitý, aby ty studenti jako chápali tu podstatu toho problému a to, že vlastně ty větší kusy cizího textu do svých prací kopírovat nemůžou, že nemůžou vyrábět jako snadno seminárky, protože najdou něco na internetu a překopírují text, který se jim líbí a vydají ho za svůj. Jako to je prostě jádro toho problému. A pak čím podrobnějš, že se do toho ponoříš, tak pak najdeš, jako budeš hledat ty případy někde v nějaký šedý zóně mezi tím. Ano, to už je jako šedá zóna, ale člověk intuitivně chápe, že někde začíná ta hranice, prostě kde to šedý zóny prostě vystupuje, už je to černobílý. Mm-hmm.
Mně ještě právě napadá jedna taková věc, která je hodně spojená asi také hodně oborově, a to konkrétně, když jsou to biovědy a pracuje se živými organismy, tak ne vždycky všechno vychází tak, jak by mělo, a že kolikrát jsou tam prostě naprosto odlišné výsledky od třeba série výsledků, která nějakým způsobem vyšla, najednou boom, prostě nějaký výsledek, který je úplně mimo. A není to ani statistická odchylka, prostě úplně něco jiného, protože živý organismus. No a kolikrát třeba ti studenti, vzpomínám si já sama na sebe, že jsem s tím hrozně bojovala, že jsem netušila, učila jsem se tou těžkou cestou prostě, tak mě právě nikdo ze začátku ani neřekl, že ono to u těch biologických organismů fakt může být hodně složitý a že budu na tom dělat roky a ono z toho, jako kdyby pořádně nebudu vidět třeba nějaký pořádný výsledky. Ale chtěla jsem spíš říct to, že třeba ta falzifikace se projevuje taky někdy tím, že se snaží umazávat právě tyhle ty neočekávané úplně mimo žádné výsledky, které vlastně nebo nepodporují tu hypotézu, kterou si ten člověk stanovil. To je asi, nevím, asi častější, já nevím jako v kterém oboru, ale zdá se mi, že to jsou častěji biovědy. No. No, já se obávám, že v té biomedicíně tohle je jako jeden z největších problémů. Jako, protože se ví, že a vědí to, a je to trošku jako smutný, jo, že proklínané farmaceutický nebo biotech firmy jako zjišťují, že ten jakoby čistý akademický výzkum prostě je strašně nespolehlivý, je, že víc než polovina výsledků, která je někde publikovaná, kterou se pokusí prostě zvalidovat a zreprodukovat nezávisle, tak se jim to nedaří. Jo? To je hluboký problém a biomedicínských věd a je to takový jako až jako nudně stereotypní, že jde o případy, kdy prostě nějaké věci spolu korelují a jsou postaveny jako na nějaké jako hypotéze a to si myslím, že je jako trošku systémový nebo jako intelektuální selhání v tom, že často, a je to vidět prostě v publikacích, ti autoři se nechovají jako vědci, ale jako právníci. No, ve smyslu prostě mají svoji jako představu, jak ty věci fungujou a tak se snaží jako nahromadit argumenty, které podpoří jako to jejich tvrzení. Jo? Takhle funguje právník, má prostě toho obhájce, má prostě toho svého klienta a hledá jako všechno, čím by jako ho mohl podpořit a přechází a ignoruje ty věci, které se mu nehodí. Že? To, co říká ta žaloba, jako že prostě to tak není. A tenhle ten problém prostě se objevuje a je to prostě stereotypně a bohužel jako záležitost těch biomedicínských věd, že zvlášť třeba jako u rakovina tak prostě spousta výsledků je založených na nějakých jako korelacích, které můžou být prostě experimentální artefakty. Jo? A tam tohle je zrovna ten případ, kde se nedá jako snadno jako dokázat jako úmyslný podvádění. Jo? Protože to, že něčí výsledky jsou nereprodukovatelné, tak je problém, ale tam jako málo kdy jako se podaří dokázat, že je tam nějaká úmyslná manipulace, protože prostě v těch živých systémech jako, ty věci můžou být variabilní a můžou se tam objevovat prostě korelace. Jo. Takže já doporučuji studentům a lidem, který ta věda zajímá, tak ať se podívají, jak je vlastně intelektuálně ten článek vystavěný. Jestli je vystavěný jako řetězec prostě událostí, který ty autory popoháněl k tomu výsledku a že našli A a když našli A, tak si říkali, že by třeba jako bylo zajímavý, kdyby pravda byla i B a takže hledali důkazy pro B, našli důkazy pro B a dostali se k tomu k C. Jo? A pokud tam chybí jakýkoliv pokus si to vyvrátit, jo? Nějaký jako experiment, který by skutečně se snažil naopak si vyvrátit tu myšlenku a to tvrzení. Tak pokud tam něco takového chybí, tak člověk musí být opatrný, když prostě tyhle ty výsledky potom chce třeba použít pro vlastní výzkum, protože tam prostě chybí ta intelektuální snaha jako dobrat se toho, co je jako to objektivní poznání a spíš je to takový to hromadění faktů a informací,
který podporují nějaký tvrzení. Jo? To, jako, a to už je v podstatě se to blíží nějaký pseudovědě. To je spíš takový ten bias, že jo? Mám tam ten terč a chci se do něho zastředit a přitom ten výsledek leží tam někde v lese. Jo, je to jako confirmation bias a prostě protože tu vědu dělají lidi, tak prostě mají spoustu těchto jako předsudků nebo různých jako omezení mysli a myslím si, že na kvalitních článcích nebo paperech se pozná, že to má prostě větší intelektuální hloubku než nějaký povrchní článek, prostě našli jsme tuhle tu látku, nebo našli jsme tenhle ten gen a myslíme si, že hraje roli v rakovině, tak prostě ho zmutujeme a uděláme nějaký experiment, který ukáže, že když ho zmutujeme, tak prostě ty buňky rostou pomaleji, jo? Což když se vybere náhodně 50 genů, tak jako 20 z nich třeba jako bude mít úplně stejný efekt. Mm-hmm. Ale prostě ten problém je v tom, jakým způsobem se ta věda dělá v těch případech. A pro odborníky nebo pro experty jako je to snažší vlastně v tom poznat, že ten experiment a ta konstrukce celého toho projektu a paperu a není tak robustní, jak se tváří a vypadá. Mm-hmm. Jako odborník ví, ale pro laika prostě, nebo i pro studenta, který věří všemu, co prostě vyjde jako v Nature nebo je publikovaný, tak je to samozřejmě mnohem složitější. A kariérně prostě všichni se od toho magisterského studenta prostě přesto je ten doktorát, jako by se měli připravovat a trénovat vlastně, jak vyhledávat v těch článcích prostě ty slabiny a ty chyby, jako ty nedostatky, které tam chybí, které nejsou dodělané a vlastně spochybňujou nebo učit se spochybňovat vlastně ty tvrzení, ale nikoli spochybňovat jako ve smyslu, že spochybnit se dá, že jo, všechno. Ale nacházet prostě ty chyby v těch intelektuálních konstrukcích a vymýšlet vlastně, jak by je šlo jako napravit nebo otestovat. Jo? To je prostě ta jako těžší část ty intelektuální práce prostě v tom výzkumu. Takže abych to uzavřel, tuhle část, jako prostě ano, v biomedicíně se objevuje spousta jako výsledků, které ty lidi publikují, protože mají peníze od poskytovatelů z grantových agentur a od institucí, jsou hodnocený podle toho, jako co opublikují. Takže opublikují spoustu jako pozorování v podstatě, jo, a jako jednoduchých jako korelací, kde není jasný, co je příčina a důsledek a aspoň když teda jako ta data jako nejsou falzifikovaná, jo? Prostě ten experiment proběhl a prostě takhle to jednou dopadlo, tak jako ještě OK, ale větší problém je, když třeba jako to, co ukazují, tak prostě zamlčej, že ten experiment dělali třikrát, povedlo se to jednou. Mm-hmm. A vlastně ve všech, ještě tam je to složitější v tom, můžeš udělat experiment třikrát a jednou se ti povede, protože ti sedí všechny kontroly. Mm-hmm. Jo, a u dalších dvou experimentů ti prostě nefunguje tato kontrola, nebo ti nefunguje tato kontrola a ten experiment prostě nemůžeš interpretovat jako, a nemůžeš ho jako... takový experiment potom můžeš jako zahodit, protože ti nefungovala pozitivní kontrola, takže nevíš, co se tam stalo, ale prostě když ti nefunguje pozitivní nebo negativní kontrola v experimentu, tak ten výsledek, prostě člověk s ním musí nakládat opatrně, ideálně ho nepoužít vůbec. No. Mm-hmm. Takže potom je to složitější s vyřazováním výsledků a dneska třeba a při publikaci my jsme vyřadili nějaký datový soubor a když jsme publikovali, tak prostě tam byl dotaz někde v té proceduře, bylo vyřadili jste nějaký data z analýzy a proč, že? Tak jsme tam napsali, ano, prostě jeden z těch vzorků jsme vyřadili, protože kvalita RNA prostě z té izolace nebyla dobrá a celá ta knihovna prostě na to hluboké sekvenování, čiže metoda analýzy genové exprese, byla prostě ulítlá, to jsou nějaké analýzy, které ukazují, jak vypadají kvalitně replikáty a proto jsme to vyřadili. Mm-hmm. Protože nemá smysl zase, když má člověk nějaký experimentální výsledek, který jako zvyšuje ten šum vlastně, tak nemá smysl ho zařazovat prostě, protože my se snažíme hledat ty signály, takže se snažíme odfiltrovat ten šum vlastně z těch biologických dat, ale člověk to musí dělat jako poctivě a musí jako filtrovat
filtrovat jako skutečný šum a ne generovat si výsledky, které se mu líbí. Mm-hmm, jasně. Tohle bylo, teď mám v hlavě úplně tak, jakože strašně krásnou myšlenku si tam řekl, která mi třeba nikdy nedošla. Ano, by mě spíš zajímalo, ty už máš za sebou strašně dlouhou vědeckou kariéru a stále samozřejmě pokračuješ, ale mě by zajímalo, jestli třeba tohleto nastavení, to, že jsi říkal, že prostě studenti by se měli jakoby uvědomit, že tam mají hledat, jak to, ten autor přemýšlel, jak to dělal, jestli se to nesnažil jenom potvrzovat. Jak jsi to naučil? Pomohl ti s tím někdo, měl jsi nějakého výborného vedoucího, nebo jsi měl třeba takhle nastavený od začátku to myšlení tímhle směrem? Já myslím, že to je všechno dohromady. Já jsem měl jako skvělý mentory a prostě extrémně jako poctiví lidi, kteří tu vědu dělali poctivě a kteří jako se mnou probírali ty výsledky, takže částečně jako jsem se to naučil a částečně jako co jsem si přinesl do vědy je prostě zvědavost, jako prostě moje zvědavost jako potřebuje jako uspokojit, že já nesnáším, když jako něco nevím. A když se stane něco, co jako neodpovídá tomu očekávání, tak se snažím jako najít jako nějaké vysvětlení pro to. Jo? Takže jako tohle je jako ten, jako můj motor, který mě pohání, že prostě mě naopak jako zajímají ty unikátní případy, kdy věci nefungují nebo nečekané pozorování. Jo? Takže, takže a v kombinaci prostě s mými šéfy, vlastně, který jsem měl od magistra až po postdoka, tak vlastně to byly všechno, jako, ty byly jako extrémně zvědaví na všechno a chtěli mít jistotu, že prostě jim nikde nic neuniklo, jo? Takže všechny jako nečekané výsledky experimentů a tak, že tam se zjevuje i ta realita, jo? V tom nečekaném výsledku experimentu, který je potom jako reprodukovatelný, dá se jako to znovu zopakovat s tím nečekaným výsledkem. A když se to stane, tak to znamená, že někde je něco, prostě, co to jako reálně existuje a dělá to. A může to být jako nějaká blbost, jako náhodná, prostě, kterou člověk dělá, kterou si, jako, si zanese nějaký artefakt do toho experimentu. Třeba myši jako nesnášejí kovový zvonění, že, klíčem a chřestění a tak. A nesnáší třeba vrtání a tak, takže někdy se může stát, když člověk jako měří prostě, jestli ty myši se množí a hledá nějaký jako sterilní fenotyp nebo prostě to, tak se mu někdy objeví, že najednou prostě ty myši se přestanou rodit a tak a zjistí, že prostě ano, zrovna probíhala v budově rekonstrukce. Jo. Potom jsou prostě kontaminace buněk mykoplazmatem a tak. Takže máš jako spoustu vlastně v tu práci s těma živýma organismama jsou, ty kontroluješ v těch experimentech prostě nějaký proměný, ale nekontroluješ jako úplně kompletně všechno a někdy se ti může stát, že si tam objeví jako nějaký jako jiný vliv něčeho, co tam zanese jako ten člověk, který ten experiment dělá, nebo prostě se tam jo, něco stane. A moji předchozí šéfové prostě chtěli mít jako vysvětlení, jo, který prostě byl nějaký výsledek a takže je zajímalo, než se dobrali nějakého vysvětlení, který bylo ověřitelný a který jako a přijali, že dobře, tak jako tohle to se děje, protože tohle tak jako budem dělat něco dalšího. A obojí, jo. Já jsem se dal na vědu, protože prostě mám jako trošku obsesivně kompulzivní jako potřebu jako být zvědavý a zkoumat vlastně chtít vědět, jak ty věci fungují. A měl jsem štěstí, že jsem měl vlastně od začátku jako samý mentory, který tohleto podporovali a který byli vlastně hrozně čestní, poctiví, féroví lidi, kteří tu vědu dělali dobře, takže. No, to je, mě jenom napadla k tomu otázka, jestli náhodou některých z tvých objevů právě není založených, nebo z vašich objevů, pardon, on to málo kdy bývá jako tvůj vlastní, že jo, to jsou týmy vědecké, to znamená, jestli některý z vašich větších objevů, protože jich máte mnoho, už jako to je, no mám jich tady pár napsaných, ale to by bylo další téma na rozhovor, byl právě založen na nějaké takové výjimečnosti, která se byla reprodukovatelná, najednou jste zjistili, jo, to bude asi něco hodně zásadního. No. Určitě jako spousta těch jako vlastně ty spousta těch jako našich jako nejlepších výsledků z laborky tak vznikla jako tím, že jsme si povšimli prostě něčeho unikátního, nějaký jako
nepravidelnosti v datech, jo, nebo něčeho. A já to podporuju tím, že my jezdíme vlastně od roku 2013 a už systematicky jezdíme každý rok, kromě vlastně loňského a předloňského, kvůli covidu jsme nemohli, ale jezdíme do Splitu, jmenuje se to Mediterranean Institute of Life Sciences, což je vlastně chorvatská instituce, kterou jako Chorvati se snažili kdysi vytvořit prostě špičkovou mezinárodní instituci, prostě měli jako krásnou budovu na pobřeží, prostě moře na skalách, jako nejdražší části Splitu. A nalili do toho peníze, prostě rozjeli instituce. A ta instituce se nepovedla jako rozjet, skolabovala. Prostě, protože přišla krize, a lidi se tam rozhádali, začaly docházet peníze na výzkum, takže se lidi zase rozutekli do zahraničí. A v této instituci vlastně, ona je jako skoro prázdná. A funguje tam jako pár laboratoří, takže my si tam pronajímáme na ty, protože já mám spolupracovníky, kteří dělají bioinformatiku a analýzu genomů, který jsou ze Záhřebu. A takže když se potřebujeme sejít, tak vlastně nejezdíme do Záhřebu nebo oni sem, ale zajedeme prostě do toho Splitu a tam si pronajmeme seminární místnost prostě s velkýma tabulema. Připojíme se na internet a analyzujeme data, jako celý týden. Jo? A takže vlastně moji studenti jsou v kontaktu s těma bioinformatikama, takže se učí s nima mluvit. A vlastně naše nejzajímavější věci, na které jsme narazili prostě a které jsme našli, tak prostě pramení z této spolupráce s tou záhřebskou laboratoří a vznikly jako náhodný, nebo ne náhodný, že jsme jako tomu hodně pomohli tím, že jsme se na některé ty věci soustředili, ale byly vlastně vysezený zíráním do monitoru a zíráním na ty data a nejsme pochytili třeba, že v těch datech jsou nějaký vzorce. A ve chvíli, kdy jako získáme nějaký dojem, že tam prostě je nějaký vzorec prostě v těch datech, tak už se dá jako řešit, jestli jsme schopni už jako třeba nějakým způsobem předvídat. No, jestli ty data se díky tomu stanou předvídatelný a můžeme mít nějaký model, který se dá testovat. Takže někdy je to prostě jedno místo v genomu, který nás zaujíme, kde najdeme něco unikátního. To byl vlastně moje laborka vlastně z těchto těch experimentů a tam funguje do dneška. Ale pak jsme třeba objevili vlastně jeden z mechanismů, jak se po oplození aktivuje genom, což byla analýza vlastně cizích dat. My jsme ani vlastně negenerovali ty originální data. Ale při analýze těch dat, tak jsme vlastně si povšimli prostě a několika věcí, které potom vysvětlili jako velmi jednoduše, elegantně, jakým způsobem se zapíná, vlastně aktivuje genom po oplození, kdy prostě to myší embryo startuje znova jako genovou aktivitu, tak vlastně jakým způsobem tohle to probíhá. No. Takže u mě v laborce, že každá ta laborka má lab meeting a tam ty lidi prezentují ty výsledky, takže tam já nenechám jako být jako věci, které jako nějak jako z toho trčí nebo se chovají nějak jako jinak, tak jako nenechám to jako být, ale většinou se snažíme nějakým způsobem ještě se na to podívat, jestli prostě nám tam někde něco, nějaká souvislost prostě neuniká. Mm-hmm. Ještě mě napadlo, jak jsi říkal, že to bylo z cizích dat. Jak jsi s ním dostal? Spoluprací. Spoluprací. No, jako my prostě spolupracujeme, máme kolegy, takže v tomto případě prostě kolegové v Japonsku jako udělali fantastickou práci v tom, že nazbírali prostě tisíce myších vajíček a embryí prostě v definovaných fázích toho časního vývoje. A měli ta data. A protože věděli, že zase v tom Chorvatsku prostě se ty analýzy dat věnují a že my se jí věnujeme taky hodně, takže vlastně s náma ta data nazdíleli a nechali nás jako vlastně zkusit jako zjistit, co my z těch dat dokážeme zjistit. Oni měli samozřejmě, oni jako, že jo, a to nebylo tak, že oni by neměli nějakou představu. Oni měli nějakou představu, ale tím, že dali ta data nám, tak my jsme si vytvořili jinou představu a pak jsme ty představy nějak konfrontovali
A vlastně vznikl z toho, jako, a myslím si, jako velmi, velmi pěkný článek o tom, jak to vlastně probíhá. Takže my jsme jako jim pomohli vlastně zvýšit jako kvalitu té interpretace těch jejich dat. A vlastně oni nám pomohli v tom, že vlastně my jsme se k těm datům dostali. A takže jako tohle to jako je vzájemně jako výhodný, protože dneska málo kdy prostě na jednom místě koncentrovaný pohromadě prostě ta laboratoř, která je schopná prostě dělat ty věci experimentálně na myších a v buněční kultuře a prostě dělat tu molekulární biologii a zároveň jako mít jako tu analýzu těch dat. Jo, běžná laboratoř, když vygeneruje ty data, tak ty se generuje jako třeba nějaký servis, tak ten servis udělá nějakou standardní analýzu. A ta laboratoř jako je standardně prostě potom interpretuje. Ale pokud chceš víc a jít víc do hloubky, tak vlastně už potřebuješ lidi a nástroje, který s těma datama prostě nestráví, prostě neproženou to nějakým jako řetězcem algoritmu a programu, tomu se říká pipeline, takže to prostě neproženou nějakou pipelineou a nevyhodí jeden výsledek, ale prostě budou na tom sedět a zkoumat to ze všech možných stran a psát prostě k tomu skripty a podprogramky, aby se ty data analyzovaly prostě víc do hloubky a ze všech možných úhlů. Jo. A tohle to málo kdo jako má v laborce pohromadě i s tou experimentální částí, takže my se na tohle spojujeme. Já mám kamaráda prostě Kristiana v Záhřebu, který má, to je zase laborka bioinformatiků, takže oni jako negenerujou ty data, negenerujou myší mutanty, ale dokáží jako je analyzovat způsobem, jakým moje laborka jako nedokáže prakticky. Jo? Nedokážem něco, ale prostě ty čtyři bioinformatici na jednom místě jako dokážou samozřejmě mnohem víc. Takže z toho vznikají tyhle spolupráce, takový symbiózy. Jo, že prostě spolu jako dokážeme jako udělat větší věc než každý jednotlivě. Tady mě úplně vyskočilo v hlavě, jak jsem měla rozhovor s Karlem Berkou z Olomouce, tak my jsme se bavili právě o tématu open data, prostě jakože, že jsou dostupná. To mě jenom zajímalo, že, nebo lépe řečeno, dávalo mi hrozně smysl při té reprodukční krizi ve vědě, obzvláště v té biomedicíně, že by bylo skvělé, kdyby se fakt jako bylo možné se dostat i těm datům u těch jakoby od těch jednotlivých výzkumů, ale byste to měli teda za spolupráce. Ale každopádně... Ale oni ty data dneska už jsou jako volně k dispozici. Jo? Vlastně jo. V tom, co my děláme, tak vlastně velkou část těch dat dáváme veřejně k dispozici. Ty takzvaný, říká se tomu hluboký sekvenování, prostě to kompletní analýza prostě všech možných RNA nebo DNA molekul v buňce. Tak vlastně raw data, nebo ty hrubý data, se s publikací musí dneska vlastně uložit na server a dát k dispozici všem ostatním. Takže každý si může ta data stáhnout prostě a ověřit, a k tomu se musí dát vlastně i ty skripty, takže si každý, kdo jako tomu rozumí a umí to, tak si může ověřit, že ty výsledky a ty interpretace prostě, které jsou v tom článku, takže to opravdu sedí a může ty data použít prostě k další analýze. Jo? My třeba jsme dlouho měli relativně málo našich vlastních dat, a vlastně používali jsme pro spoustu věcí ta veřejně dostupná data. Jo, že ani člověk nemusel vlastně dělat některé experimenty, ale mohl ukázat, že tady na těch datech prostě to je jako docela pěkný jako nezávislý potvrzení toho, že něco jako opravdu funguje. Protože to jsou data z cizí laboratoře prostě a připravené někým úplně jiným za úplně jiným účelem a my na těch datech můžeme ukázat, že prostě po aktivaci genomu, po oplození nebo po fertilizaci prostě messengerová RNA genu XY prostě jde nahoru nebo jde dolů prostě. Jo, a vlastně nepotřebuji ani dělat experiment v laboratoři, protože si to můžu stáhnout prostě zanalyzovat z internetu. To jo, tak já mám úplně hlavu jako balon. Je to super, protože všechny ty věci, když se třeba bavím se svými studenty, tak mě dělá vždycky, jakože snažím se jim vysvětlit, o čem je věda, o tom, jak se k tomu přistupuje, ale tohle to bylo strašně cool. A mě napadá jenom, chtěl bys třeba ještě něco dodat na závěr takhle rozhovoru, co jsme třeba neřekli, nebo... Ne, já bych jako chtěl... Poselství, prostě nepodvádějte. Nepodvádějte, buďte poctiví a dělejte tu vědu prostě pořádně. A když chcete tu vědu dělat pořádně, tak si prostě najděte nějaký jako vzory,
který tu vědu jako dělali pořádně a velmi poctivě. Prostě nedělejte nějakou pseudovědu nebo cargo cult vědu. Jo. To je možná, já nevím, jak moc třeba jako, víš, nebo posluchači znají to, čemu se říká cargo cult. To nevím, to vůbec nevím. No, a cargo cult věda je v podstatě jakoby napodobování jako vědy, která se dělá jinde, bez jako pochopení jako podstaty a obsahu té vědy. Jo. Mm-hmm. A vychází to z cargo cultu, což byl jako kulty někde v Tichomoří, který se objevily po druhé světové válce. A protože pro vlastně ty lidi, kteří jako ty domorodci, kteří žili na těch tichomorských ostrovech, tak vlastně ty jako nevěděli, že Američani válčí jako s Japonci, nebo je to nezajímalo. Ale prostě jednoho dne prostě přijeli Američani, posekali nebo pokáceli půl pralesa, prostě udělali tam letiště a z nebe se najednou snesly letadla prostě a v těch letadlech prostě přiletěla Coca-Cola a materiál, jídlo a prostě všechny možné věci. Že? A válka skončila a letadla přestaly lítat a prostě existujou kulty, prostě jmenuje se to John Frum cult a prostě různý kulty na některých jako tichomorských ostrovech, kde vlastně ty domoraci jako vytyčujou jako letiště i jako zřídící věci, prostě věží prostě z bambusu a staví modely z bambusu letadel a prostě mají jako letiště, protože jako podle toho kultu by to mohlo přilákat zase ty letadla, aby přistály prostě na tom letišti. Jo. A je to zajímavý fenomén, jako říká se tomu cargo cult, je to prostě jako mix vlastně těch střed jako kultur a nepochopení vlastně ty jedné kultury tu druhou. Mm-hmm. A podobně prostě funguje, s tím přišel Feynman, vlastně cargo cult science, je vlastně ta věda, kdy ten člověk jako dělá ty věci, jako dělají ostatní věci, prostě dělá PCR a kultivuje buňky a tak. A píše ty papery prostě a píše publikace, ale ve skutečnosti vlastně jenom sklouzává po tom povrchu té vědy, protože napodobuje něco, co dělají ostatní. Ale nemá to tu hloubku. Jo? A vlastně i pokud bych jako měl mít jako nějaký poselství, tak prostě nedělejte cargo cult science a snažte se vlastně si všímat toho, co odlišuje tu skutečnou vědu od té pseudovědy a od té cargo cult vědy.